Dobrý den, rád bych vám představil nový model od Prestige, jmenuje se to Rubino. Když bych začal tak úplně povrchně, tady vidíte nápis test, protože ostrá verze teprve přijde, ale už je máme na cestě, už mám fakturu. Design. Krásný proševy. Všechno takový hezky italský. Krásná barva, tabák. Zezadu, detail. Neskutečně hezký sedlo. Nicméně, tohle, jenom takový ten povrch, ale to důležitý, to je vevnitř. A teď trošku takový teorie z pohybu koně. Kůň, když jde, takhle se mu hejbe lopatka. Ten kůň, když jde, koukáte se na něj zezadu, je to jako had, takhle se to vlní, pravá levá strana se neustále takhle hejbou. Všechno je v pohybu. Nicméně, v sedlech standardně je kostra. Vypadá to nějak takhle. Předek, poršpice, předek komora, zadek sedla, posedlí, všechno v jednom kuse. Takhle vypadá standardně kostra. Představte si, že lopatka se hejbe, takhle. A neustále se to pere ze sedlem. Takhle to tam neustále hejbe tím předkem kostry, oršpice a celý sedlo se přenáší dál. Nicméně Prestige vyvinula jako nový systém, jmenuje se to ASX, je to nová technologie koster. Ta kostra, zjednodušeně řečeno, v tomhle místě je přerušená. Předek kostry a zadek kostry jsou dvě nezávislé věci, které jsou spojeny takovým speciálním klobovým mechanismem. A to je v tomhle tom sedle. Díky tomu to sedlo, sedíte na koni, kůň jde, lopatka se hejbe a to sedlo má možnost volně se na koni hejbat. Aby tohle se bylo umožněné, v tom sedle je spousta technologií. Kůže, která ze zhora je měkká pružná a ze spoda je elastická kodura. Technologie proševu. Je to tady všechno daleko dozadu, aby se to dobře hejbalo. Celá konstrukce sedla, opět způsobená krásně na pohyb. Ze spoda, aby se nikde nic nepralo, opět sazený elastický díl. Takže výsledek technologie ASX znamená, že předek sedla je nezávislý na zadní části sedla. Kůň se hejbe, hejbe z přední části kostry a zadek na koni je stabilní. Takže výsledek tohohle z toho je, že to je úplně geniální technologie. Je to absolutní světová novinka, která způsobuje to, že kůň má umožněný pohyb a jezdec má přitom stabilní posaz. Tyhle si dvě věci se nikdy doteďka nescházely v jednom. V tomhle modelu ve skokovém ASX model Rubino se to krásně schází. Tenhle ten model, respektive tenhle kostra, tahle technologie, to prošlo dlouhým vývojem Prestiži. Tuším, že 5 let na tom pracovali. Spousta prototypů, koster, mezimodelů, spousta jezdců na sedlech, který vypadali jako normální, nicméně v sobě v kostře měli tohle technologie, skákalo světový pohár. Poslední aktuální akvizice Prestiže mezi ambasadorama Daniel Deusser. Tohle sedlo, když jsem byl na školení Prestiži, tak mi tam ukazovali dokumentaci, kterou udělali na nějakém švýcarském institutu, jakým způsobem se koně vyrovnávají s tím sedlem. Měli stejného koně na špičkovém normálním sedle a na sedle s technologií ASX jednoznačně zdokumentováno, že ty nesi sedla díky tomu, že nechávají volnost lopatky a volnost pohybu koni, zlepšují dynamiku odrazu, zlepšují pohybovou fázi přechodu koně přes skok a po doskoku ideální doskok a rychlý návrat jezdce koně pod kontrolu. To znamená, všechny kritické fáze, které jsou ve skákání z hlediska dynamiky a rychlosti pohybu přeskok, z hlediska nevytvoření chyby a absolvování nejtěžších překážek, tohle sedle jsou zlepšený oproti nejlepšímu stávajícímu modelu. Pro mě geniální věc, je to úplná světová novinka, představeno na konci minulého roku v Bazilii. My jsme shodou okolností tenisy sedla v takový oficiální světový předpremiéře měli i u nás na stánku na playoffs. Pro mě super. Doporučuji zkusit. V kategorii sedel na vlněném polštáři, v kategorii skokových sedel, co jsou v tuhle chvíli na trhu, já si vážně myslím, že to je to nejlepší, co existuje. Vyzkoušet.